Přátelé, já bych vás chtěl všechny ubezpečit, že nikdo z toho týmu, nikdo ze členů štábu Dobrého rána na dvojce nechodí do práce pod vlivem žádných návykových látek. Dobré ráno. Boom, ses. A tak to... Jara Kosigu a také MCO Metodě Konstantina. Krásně dobré ráno. Hip Hop Games. Všechny elementy. Trošičku se rosto, ať si neublížíte do něho. A když neuhne, bude battle, ne, samozřejmě i spoku, že ho zvrchu jedu. Challenge. Je to jeho problém, když neuhne. Challenge. Tak můžeš. To jsem chtěla, no. Mám gramofon. Co posloucháme? No tak právě nic. Šikovné. Trubice. Vzduch vstupuje dovnitř. Aha. Takže Bustý. Můžete tě... Zrychlí. Ovšem. Tak tahá tím komínem, natahuje vzduch. Prudce ohřeje. Prudce ten vzduch. Kuchnete do úry. Pum. Mm-hmm. Prudce. Pum. Mm-hmm. Mm-hmm. Je to a já teď jenom poprosím naši režii, jestli nám může říct douchátka, jestli je všechno zvukově v pořádku nebo ne. Challenge. Už je to v pohodě, super, díky moc. Challenge. Je to dobrý, kluci, už to funguje. Je to hrdina. Protože my si tady dneska hrajeme a vy jste absolutně ideální hosté. Mm-hmm. Zkusíme dát něco dohromady na závěr Dobrého rána. Challenge. Tak jo, tak budeme se těšit, zatím vám tak moc děkujeme. Díky. Super. Challenge. We'll be right back.
dobrý ráno v hlavě, tohle zvládnem dneska hravě, tohle zvládnem dneska hravě, jo, dobrý ráno v hlavě, dobrý ráno v hlavě, zvládneme to hravě, jasná věc, úplně hravě, hip-hop a elektronika, všechno se to dotýká, dobrý ráno přejem a k tomu se smějem, sobota je naše a i dnešek je náš, ty to víš, ty to znáš, tak to dáš, ty vychutnáš, ČT1, jednička je jasná věc, dáme si čem, tak nakonec, dobrý ráno v hlavě, dobrý ráno zvládnem hravě, dobrý ráno v hlavě, dobrý ráno zvládnem hravě, to zvládne, tohle všechno teď zvládne, ještě jednou na mě svých sil si hrábnem, bum, bum, už to tady hraje, jedno nám je, z jakýho jste kraje, máme tu basu, dej nám trošku času, dobrý ráno v hlavě, dobrý ráno, to zvládneme hravě. Improvizujeme, improvizujeme, improvizujeme. Za pozvání moc děkujeme, improvizujeme, A dobrý ráno v hlavě, dobrý ráno, dobrý v hlavě, takže víme, že to zvládneme to hrabě, máme dobrý ráno v hlavě, dobrý ráno v hlavě, snídáme zdravě, a to právě tady, takže nemá to vady, improvizujeme, dobrý ráno tady máme a vám ho přejeme, je to dobrý ráno, dobrý ráno, dobrý ráno, dobrý ráno. Dobrý ráno v hlavě, dobrý ráno v tvojí hlavě, tohle zvládneme hravě, dobrý ráno v hlavě. Ujadou, jsme to zakončili. Přátelé, já bych vás chtěl všechny ubezpečit, že nikdo z tohoto týmu, nikdo ze členů štábu Dobrého rána na dvojce nechodí do práce pod vlivem žádných návykových látek. Ačkoliv ten úvod zněl jako kombinace Björk, Roixup a Bůh ví čeho všeho, potom to bylo geniální a děkujeme jak pánům, kteří nás... A přátelé, pojďte dopředu, ať vás všichni vidí. Kteří nás přišli pozvat na Hip-Hop Games 2016 a samozřejmě také vydátorům z vědecko-zábavního parku Vida. No Vida, to mám jít, já nevím, pojďme ještě jednou, pánové, pozvat. Na zvukohraní od kdy? Zvukohraní začíná dnes a končí 9. října u nás ve Vidě. Mm-hmm. Tak, dneska tam je i Den dětí. To znamená, děcka si s tím můžou hrát. Hmm. Zároveň k tomu máme připravený ještě program s barvama a tak dále. Je toho ve vidě vždycky a je to hodně. Fakt to máme připravený úplně hromadu. A pánové, Hip-Hop Games. I my jsme to připravili pro děti, takže začátek už v 11 a je to právě přes den, aby to nebyla večerní akce. Tuhle sobotu v Cross klubu 4.6. Hip-Hop Games, všech pět elementů pohromadě. No úžasné spojení. A Cross klub je fakt krásný. Hele, věda a hip-hop, to co se nám tady dneska v dobrém ránu na dvojce podařilo. A vůbec to nebylo naplánované. Vůbec. Pánové, díky moc. Bylo to super, ať se vám daří. Díky. Oběma akcím, ať se daří, já tě plno, to hlavně. A já odložím tuto...